10 kamionů, 10 hrdinů. CS Cargo je československá firma. My zakrátko budeme slavit z té výročí založení Československa. Máme možná i dnes víc než kdy jindy odpovědnost za to, v jaké krásné a nádherné zemi žijeme. Proto CS Cargo se rozhodlo, že přispěje malým dílem k té oslavě z tého výročí a pojmenovali jsme 10 kamionů po 10 československých českých hrdinech, kteří možná nejsou tak úplně známí. Nebylo lepších 100 let, než je máme dnes pro Čechy. Já pevně doufám, že vy si to všichni dobře uvědomujete. Každý národ má své hrdiny. My na ně nezapomeneme.